Pěkný den, vítejte na V1, vítejte u prvního prosincového expresu Pardubického kraje. Začneme pohledem na ty, kteří se starají o tento region. Koalice pro Pardubický kraj totiž podepsala smlouvu o spolupráci na další volební období. A my jsme byli u toho. Lídři jednotlivých stran také nastínili, na co by se rádi ve volebním programu zaměřili. Lídři KDU-ČSL, nestraníků a SNKED podepsali opět na další období koaliční dohodu. Jejich spolupráce trvá 19 let a ani teď by se na tom nemělo nic měnit. Na kandidátní listině je zveřejněno prvních 15 jmen. Lídrem na hejtmana Pardubického kraje je pro koalici Roman Línek. Kolegové radní, ale i třeba 8 starostů velkých sídel, ale i drobnějších v rámci Pardubického kraje a pan místostarosta Litomyšl, emeritní starosta Chrudim. Myslím si, že ta jména jsou zajímavá a jsou tam i nová a mladá jména, které věřím, že budou přidanou energii k tomu, co dotečka koalice pro Pardubický kraj pro kraj dělá, a že budeme na tomto základě připraveni připravit program, tu kandidátku na jaře zveřejnit celou. V současné chvíli koalice připravuje volební program, který vychází z dosavadních úspěchů, ale zaměřuje se i na nové náměty, například na zlepšení dopravy. Myslím si, že doprava nás pálí všechny a každý jsme denně konfrontovaný tím, že by mohla fungovat lépe, takže i třeba na tuhle oblast a oblast životního prostředí tak chceme připravit. Ostatní členové koalice zmiňovali ale i další směry, na které by se chtěli zaměřit. Mně jsou blízké investice, takže určitě vnímám problematiku dopravy a realizace veškerých investičních záměrů, který Pardubický kraj připravuje nebo již realizuje a v těch projektech bude pokračovat. Takže to je oblast, která mě zajímá. Osobně mám dlouhodobý vztah k tomu, aby jsme konečně dokončili cyklostezky z Pardubic na Hradec Králové a z Pardubic směrem na Týnec nad Labem, ale samozřejmě rozvoj cyklotras a cyklostezek po celém Pardubickém kraji. S konkrétním volebním programem přijde koalice pro Pardubický kraj až na jaře. V rámci něj by ráda dokončila již rozpracované projekty. Během výstavby dálnice D35 přepraví stavbaři velké množství zeminy a dalšího materiálu po silnicích druhých a třetích tříd. Pardubický kraj, jakožto jejich vlastník, jedná se státem o tom, jak bude financována oprava silnic poškozených právě v rámci těchto přesunů. Krajská rada Českomoravského odborového svazu pracovníků školství Pardubického kraje pořádala tradiční třídenní vzdělávací odborový seminář. Hostem byl radní Pardubického kraje pro školství Bohumil Bernášek a dále pracovníci krajského odboru školství společně diskutovali o aktuálních organizačních a ekonomických záležitostech ve svém oboru. Rekonstrukce zámeckých interiérů pro návrat Pernštejnů na zámek Pardubice je v plném proudu a rostou i nové výstavní prostory pro Východočeské muzeum v hospodářských budovách. Zároveň se rozvíhají přípravy na úpravy dalších částí paláce, které budou určeny pro společenské a kulturní akce. Právě o nich teď jednal poradní sbor architektů. Nemocnice následné péče v Moravské Třebové má nový moderní ultrazvuk. Na jeho pořízení se podílel také zřizovatel, tedy Pardubický kraj, a to částkou 300 tisíc korun. Stejnou sumu uvolnilo také město Moravská Třebová. Celkově vyšel ultrazvuk zařízení následné péče na 1 milion a 700 tisíc korun. Celých 7 měsíců se mohli milovníci výletu účastnit soutěže nazvané tradičně Cyklopecky východních Čech. V té mohou sbírat razítka do své vandrovní knížky. Porota pak vylosovala výherce 5. ročníku. Letošní ročník Cyklopecek byl speciální. Jezdilo se totiž po cyklostezkách ve dvou krajích. Ke kraji Pardubickému se totiž připojil i kraj Královéhradecký. Spolupráce spočívá v tom, že chceme propagovat jak Královéhradecký, tak Pardubický kraj pod jednou značkou a značkou východní Čechy, takže těch společných aktivit je víc. Vítězem letošního ročníku se stal Pardubák Jan Rot, který si domů odvážel nové krosové kolo. Jezdím každý den na kole, takže není problém jezdit tyhle ty trasy. No, největší problém jsou ty kopce někde. No. Špatně si ale nevedli ani účastníci z kraje Královéhradeckého. Jezdím teda na kole pravidelně, jezdím teda po celé republice. Ty cyklopecky se velmi přivítal, teda zúčastňuju se všech teda ročníků. Účastnil jsem se jí proto, že to je vlastně, že se tady snoubí ten aktivní odpočinek, ta jízda na kole a že člověk pozná nějaký zase přírodu, hezký kousky našeho regionu a tak dále. No.
Letošního ročníku se zúčastnilo 1213 cyklistů. Do závěrečného slosování byli potom zařazeni všichni, kteří nazbírali do vandrovní knížky alespoň 3 razítka z některých z 15 cyklových letů. Gabriela Mlinka, televize V1. No a s pohledem na soutěži Chtivé cyklisty se s Expresem Pardubického kraje rozloučíme. Těším se na viděnou i v jeho dalším vydání.